Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa z hry F1 2020, ve kterém se podíváme tentokrát na velkou cenu Nizozemska, ve které se pokusíme oproti tomu minulému závodu tak urvat nějaké ty body nebo se minimálně dostat do konce celého tohoto závodu. Ale vždy i tady budeme začínat kvalifikacemi, protože právě v kvalifikacích se můžeme dostat na lepší pozice a díky nim samozřejmě v tomto případě získat to důležité a to je šance na právě to případné bodování. My už tady každopádně vidíme jedno z těch mých úvodních kol v rámci kvalifikace. Co se týče případných practiceů, tak ty jsme jezdili spolu, řekněme online, v rámci mého streamu a myslím si, že i to udělalo ten velký rozdíl, protože i díky vašim radám, které jste mi mohli v ten moment dávat online a živě, tak jsem se s touto tratí relativně zžil, samozřejmě je to jedna z těch jednodušších tratí, ale o to víc jsem se snažil tak, abych udělal nějaký zajímavý výsledek, o což se snažím hned takto na úvod v rámci té první kvalifikace, protože samozřejmě stejně jako v minulém závodu i tady jedu na těch 70% obtížnosti, takže ani tady mi už to mý kolegové z ostatních stájí nebudou dávat zadarmo. Teď každopádně DR zóna, ve které se pokusím samozřejmě zrychlit tak, abychom ten druhý sektor dokončili v co možná nejlepším tempu. No a za těmito zatáčkami tak už pouze poslední taková, řekněme, legendární zatáčka tohoto okruhu. A poté už samozřejmě také cílová rovinka, do které se tedy za malý moment dostaneme. Další DR zóna, ta delší, a poté také už finální čas první kvalifikace, v rámci které tak jsme skončili na 16. místě, no a teď se dostaneme do takové vtipné části, protože jsem si neuvědomil, že v My Team je vlastně o dva hráče víc, což znamená, že je také o jednu pozici postupovou víc, takže no, asi to nechám bez komentáře a sledujte mé výrazy a také poté překvapení, že jsem vlastně postoupil dál. Sit rep, we've got a leak in the hydraulic system, so it's going to be a few minutes before we can get you out on track. It's pretty quiet out on track. We should... Co mi ta moje radost ale způsobila, tak to je to, že jsem si neuvědomil, že bych tady nějakým způsobem měl měnit své pneumatiky, což je samozřejmě školácká chyba, přesto všechno právě na červených pneumatikách, tak jsem zajel nejrychlejší první sektor, co se týče této kvalifikace, to znamená té kvalifikace druhé. No a díky tomu právě prvnímu sektoru, tak jsem se nakonec dostal na 9. místo a tím pádem jsem v tomto závodu postoupil až do kvalifikace třetí. Za mnou už pouze jeden jediný jezdec a to jezdec Renaultu a tím je tady Daniel Ricciardo. Ostatní jezdci, kteří postoupili, tak jsou takovými, řekněme, jezdci klasičtějšími, co se týče té Q3, jediný já tady tak trochu vybočuju a omlouvám se Landovi, kterého jsem v tomto případě vyšoupl z té celkové desítky. No a co se týče tady samozřejmě té závěrečné třetí kvalifikace, tak ta už se mi zase tolik nepodařila, nedokázal jsem už tak nějak zvýšit své tempo, takže nakonec v rámci tohoto závodu budu startovat z místa, které už vám za chvilku David Croft představí. It was 35 years ago that the late great Niki Lauda took his 25th and final Grand Prix win here at Zandvoort. He came from 10th on the grid to beat his McLaren teammate Alain Prost by just 0.2 seconds. Well, Zandvoort is a very different circuit today, of course, but still one with an incredible legacy. And we're going to add to that. Welcome along to the 2020 Dutch Grand Prix. Zandvoort circuit, 14 corners, 10 to the right and 4 to the left, with plenty of steep camber and elevation changes to keep our drivers on their toes throughout a 2.6 mile lap. Joining us today to oversee all the thrills and spills, it's Anthony Davidson. Ant, great to see you. How are you feeling about the race today and how are the circuit conditions from what you've seen? Well, it's looking a bit cold out there if I'm honest. These tyres have quite a narrow operating window in terms of the temperatures they need to extract the best grip. So with a cold track surface, it's going to be harder to keep those temperatures up, which will lead to lower grip and maybe more mistakes.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Young superstar Max Verstappen starts from pole position, and it's Valtteri Bottas that completes the front row. Moving on to the rest of the grid, we have Leclerc, Hamilton, Sebastian Vettel, and Albon, Perez, Stroll, the Professor, and Daniel Ricciardo, Norris, Grosjean, Daniel Kvyat, and Sainz, Gasly, Magnussen, Esteban Ocon, and Antonio Giovinazzi, Raikkonen, Russell, Hubert, and Nicholas Latifi. Which of these talented drivers will come out on top today? Ještě tedy před samotným startem tohoto závodu se můžeme tedy podívat, co mi ty výměny pneumatik tedy způsobily, a to je to, že budu muset v tomto případě zastavovat dvakrát v boxu, což vzhledem k 36 kulům je zastávka navíc. Ale teď už tedy samozřejmě k samotnému startu, protože to, co se tedy stalo v kvalifikaci, už je dávno za námi a teď už je jenom o tom, abychom z toho vytěžili maximum, přesto, že ty dvě zastávky v boxech pro mě budou více než strastiplné. Teď už ale tady samozřejmě nájezd do první zatáčky, v rámci které jsem se dostal na šestou pozici, dokázal jsem tam z levé strany předjet Pereze. Dostáváme se do další a točivé zatáčky s číslem 4, v rámci které se usazuji na šestém místě za Leclerkem a Vettlem. Samozřejmě v popředí tam můžeme vidět jak dva Mercedesy, tak také Maxe Verstappena, který v popředí rozhodně nemůže chybět. No a přestože teď jsem trošičku vybočil z té tratě nebo z té dráhy, kterou bych měl v tomto případě volit, tak se stále držím v tom popředí a stále jsem tedy na nějakým způsobem dojezd těch prvních pěti jezdců. Za mnou v tomto případě je Albon, který ale nakonec byl předjet Perezem. No a právě Perez je jezdec, který si rozhodně nechtěl nechat líbit to, že nějaký Lelex Racing Point bude Racing Driver, nebo jak se to vlastně jmenuje, tak bude předjíždět tohoto jezdce. No a tím pádem tady je vlastně v rámci té DRS zóny, tak využil rychlost své formule. No a dokázal mě v tomto případě tedy předjet. Poté jsme se dostali do menší kolize s Albonem, přece jenom moje formule tak nedržela tu stopu asi tak, jak by měla, ale naštěstí se nic nestalo ani mému vozu, ani vozu Albona. No a tím pádem po prvních pěti kolech tak jsme drželi sedmou pozici. No a v kole devátém už jsme tady museli jet poprvé do boxu, tak abychom samozřejmě vyměnili své červené pneumatiky za pneumatiky žluté. No a tahleta zastávka v boxu tak nám samozřejmě ubrala jak z pozice, tak samozřejmě z toho celkového času, o který jsme se v tomto případě snažili. Propadli jsme se až na 17. pozici, což v tomto případě byl obrovský propad. No a znamenalo to samozřejmě také to, že se dostanu do dalšího, další části, kde tady prostě bude spousta formulí a pro mě tím pádem bude začínat další cesta směrem nahoru, tak abych předjel tady tyhle ty ostatní jezdce. Poté, co jsme se dostali na 10. místo, tak jsme se ve 23. kole znovu vydali do boxu, protože přesně to byla naše strategie, což v tomto případě už jsem se tak nějak uvědomoval, že nebyla strategie správná, ale vzhledem k tomu, že jsme prostě udělali školáckou chybu v kvalifikaci, tak jsme se s tím museli nějakým způsobem poprat. Ale ve 24. kole, kdy jsme jeli velice slušné kolo, tak už jsme zase začali dojíždět i Albona z týmu Red Bull Racing. No a to pro nás samozřejmě znamenalo nějakou šanci na ještě případné třeba i bodové umístění, protože jak můžete vidět, tak před námi jsou hned 4 jezdci a znamená to, že teoreticky pokud se nám bude v těm zbytku tohoto závodu dařit, tak se třeba dostaneme ještě alespoň před tyto 4 jezdce a dostaneme se tedy na 10. poslední bodovanou pozici, ale to všechno musí začít tím, že prostě pojedeme stabilně a pojedeme bez nějakých větších problémů, což se mi v tomto případě dařilo. První sektor to byla moje oblíbená část, kde jsem získal také v tomto případě v tento moment nejrychlejší sektor závodu. A co se také stalo, tak bylo to, že jsme dokonce získali nejrychlejší kolo závodu. Samozřejmě poté, co tam přijel Max Verstappen a další rychlí jezdci, tak jsem tady o tomhle ten post přišel, ale o co jsem nepřicházel, tak to byly o šance dostat se před právě zmiňovaného Albona, kterého jsem nakonec ve 27. kole dokázal předjet. Mezi tím taktéž někteří z jezdců tak ještě museli navštívit pro ně teprve poprvé, ale přesto všechno pit, a tím pádem teď v tuto chvíli jsem mohl začít bojovat právě s Okonem o případné 11. místo, což v tomto případě vyšlo výborně hned v kole následujícím, ve kterém na stejném místě jako v případě minulém, tak jsem dostal svoji formuli na trošičku lepší místo a tady na této, řekněme, relativně rovné části, tak už jsem dokázal právě tedy Okona předjet a znamenalo to, že poslední pro mě teď v tuto chvíli dosažitelný cíl je právě Kvyat, protože pokud se podíváte, tak Norris tak na nás má náskok
více než 14 sekund a to je samozřejmě opravdu dlouhá doba. Nakonec tady teď v tu chvíli můžete vidět ten souboj právě s Kvyatem v 34. kole, takže už těsně před koncem tohoto závodu, ale DRS na finální rovince tohoto okruhu mi pomohla na maximum a já jsem se nakonec tady vrátil na 10. místo. No a znamenalo to pro mě samozřejmě bodové umístění. Můžeme být jedině rádi, že závod už končil, protože začínalo se hodně zatahovat a vypadalo to, že by mohlo začít také pršet, ale to už nás v tomto případě nemuselo mrzet, protože závod jsme nakonec tedy dojeli na 10. místě a přesto, že tam byly tedy dvě zastávky v boxu, tak jsem se svým výkonem více než spokojen a myslím si, že v tomto případě tak je prostě vidět, kdy trénuji i společně s vámi na streamu a kdy na to prostě toho času tolik nebylo. Takže už teď se těším na to, až v týdnu znovu zapnu stream, tak abychom si natrénovali až i ten náš další závod, ale teď už tedy samozřejmě předání cen a další triumf pro Maxe Verstappena. Over race distance, so being able to keep up the lap times while still being smooth on the controls and gentle on the tyres, that's really where the race was won today. The drivers are en route to the podium as we speak. What a fantastic win for the Red Bull team. They performed exceptionally today, keeping us firmly on the edge of our seats throughout the entirety of the race. Congratulations to everyone at the team. V konečném pořadí tady můžete vidět na svých obrazovkách v rámci mého samozřejmě stajového kolegy Antona, tak ten samozřejmě na budovaném místě nedojel, přesto všechno i pro něj to byl relativně pěkný výsledek a za mě super závod, tak doufám, že jste si tady tohleto video užili a doufám, že se těšíte už na příští neděli, kdy se dočkáte i dalšího závodu a samozřejmě dnes si užijte samozřejmě už i ten reálný závod Formule 1, protože ten bude taktéž určitě napínavý a velice zajímavý. Díky za zhlédnutí tohoto videa a uvidíme se zase příště. Mějte se krásně.